Jmenuji se Lucie Hotařová a jsem majitelkou rodinné tiskárny Etiflex. Působíme v srdci Evropy v České republice. S naší etiketou Rumcajzovka jsme získali ocenění v soutěži World Star Packaging a nyní jsme nominováni na cenu prezidenta. Tohoto ocenění si moc vážíme, pomáhá nám budovat dobré jméno a přináší nám nové kontakty. Vždy se snažíme uspokojit zákazníka a dělat poctivě poligrafické řemeslo. Tato cena je pro nás zpětnou vazbou, že jsme na dobré cestě. Zdravím výrobce obalů z celého světa a všem přeji moc úspěchů.